Válečný veterán Imrich Gablech se stal nejstarším nově jmenovaným generálem v naší republice. Dekret mu předal náčelník vojenské kanceláře prezidenta Rostislav Pilc. Imrich Gablech oslavil v minulých dnech své narozeniny. Zástupci radnice přijal 11-násobné mistry republiky v zápase z Brodské Jiskry. Trenér Zdeněk Švec sdělil, že se nyní chtějí více soustředit i na mezinárodní scénu. Náměstek ministerstva kultury Vlastislav Ouroda zavítal do našeho města. Navštívil novou i starou radnici, muzeum a také krajskou knihovnu. Pochválil příkladnou péči města o památky. Starosta města Jan Tecl a zástupci Konfederace politických vězňů uctili v úterý 17. listopadu památku Dne boje za svobodu a demokracii položením pětin u památníků ve Štáflově ulici. Ve stejný den zaplnili Havlíčkovo náměstí a okolí desítky stánků a stovky návštěvníků. Konal se totiž další trh řemesel a rukodělných výrobků. Havlíčkův Brod se může těšit na mistrovství světa v softbole v roce 2019. Mimořádná akce dokazuje význam českých softbolistů ve světě. Akci finančně podpoří také kraj Vysočina a město Havlíčkův Brod. Po třech porážkách v řadě brodští hokejisté konečně doma vyhráli. Po nevýrazném začátku, kdy domácí prohrávali 1-2, se strhla gólová smršť a brodští bruslaři získali cenné 3 body za konečné skóre 6-3. Dobrý den, milí diváci. Úterý 17. listopadu zaplnil Havlíčkův Brod tradiční trh řemesel. Jeho součástí byla také výstava u příležitosti 26. výročí Dne boje za svobodu a demokracii. Je to malá výstavka k připomenutí výročí 17. listopadu 1989. Ta myšlenka vzešla z hlavy pana Trávníčka a poprosil muzeum v Havlíčkově Brodě o spolupráci na té výstavě. A říkali jsme si, že i když není žádné kulaté výročí, tak přece jenom stojí za to si připomínat to, že 17. listopadu není volno jen tak, ale že to má nějaké historické důvody a že ty důvody sahají i sem do Havlíčkova Brodu, kde se kolem toho 17. listopadu roku 89 také děly určité věci a účastnili se na tom místní lidé. Na panelech byly zmapovány nejdůležitější okolnosti, které v Havlíčkově Brodě provázely revoluční dny, a obrazově je doplnily fotografie známého brodského fotografa Jana Jelínka. Samozřejmě je to doba poměrně nedávná, takže asi ti lidé, kteří se účastnili toho dění, tak neradi slyší o tom, že už tím způsobem je to historie, takže my s tím tak jako z historií zacházíme a snažíme se vlastně schánět různé artefakty a fotografie po lidí. A ty fotografie teda jsou samozřejmě mnohem víc dochovány než z jiných období a pro tu mladou generaci už je to skutečně opravdová historie. Takže když se zeptáme někoho z té mladší generace, jestli ví, co se událo, tak mnozí z nich nevědí a proto jsme se snažili to tady připomenout. Tuto dobu si také připomněli příchozí u památníku obětem komunismu ve Štáflově ulici. Starosta Jan Tecl a Jaromír Stojan, zástupce Konfederace politických vězňů, společně připomněli události nejen z listopadu 1989, ale také z roku 1939. Poté položili květiny u památníku. S kamerou se teď ale vraťme na Havlíčkovo náměstí. Podzimnímu trhu nepřálo počasí, a tak řada příchozích obdivovala dřevěný koupací sud naplněný teplou vodou. Nabízela se otázka, zda by si návštěvníci podobnou dřevěnou nádobu pořídili i na svou zahradu. Jo, určitě, bylo by to příjemný. A i v tomhletom počasí určitě. Kdybych to měla na zahradě, skvělý. Určitě líbilo. Já bych to asi nechtěla, ale je to hezký. No, já nemám zahradu. No dovedu, to by se mi moc líbilo. Jak bys to využíval často? Já každý jo. Každý den, ne? Toto určitě, trošku větší, aby jsme se tam aspoň vešli 4. Sudy se zabudovanými vyhřívacími kamny vznikají ve Slavětíně nedaleko Ždírce nad Doubravou. Principem toho sudu je, že topíte v kamnech, jste venku, nejste zavřené někde doma u televize. Zatopíte si, roztopíte se, můžete se koupat v létě, v zimě, kdykoliv a koukáte se třeba v noci na hvězdy. Takže to asi je takový to nej v této době. Ideální počasí je, když mrzne, je nějaký prašan, je sníh a vlastně si v tom sedíte, chulicha na hlavě, a v sudě třeba 40 stupňů tepla. U řady stánků bylo možné obdivovat nejrůznější řemesla. Nás zaujala výroba slaměných ošatek Renatou Němečkovou z dalekých Kralup nad Vltavou.
Tak potřeba je na to sláma, která ani nemusí být nějak speciálně upravovaná, šídlo, nůžky, takovýhle tunýlek, který drží slámu, a voda. Letošní trh opět přilákal tisíce návštěvníků nejen z Havlíčkova Brodu, ale i z širokého okolí. Kvalitu havlíčkovrodského trhu potvrzuje Renáta Němečková, která se svým řemeslem jezdí na nejrůznější akce. Je to tady takové pestré, já jsem tady dneska sama, takže jsem neměla ani moc času to obíhat, ale v podstatě shodli jsme se tady s kolegou pekařem, že se potkáváme na samých lepších akcích. Blíží se Vánoce a s nimi i tradiční rozsvícení vánočního stromu na Havlíčkově náměstí, který zdobí střed města vždy od první adventní neděle. Ta letošní připadá na 29. listopadu. V tento den se od 16 hodin odpoledne můžete těšit na divadelní představení s názvem Nad Betlémem svítí hvězda. Vánoční strom se pak rozsvítí úderem 17. hodiny. Podrobnější program adventní neděle vám přineseme v příštím vysílání. Město Havlíčkův Brod se zapojilo do projektu, který byl zaměřen na zlepšení podmínek sociálně právní ochrany dětí. Úpravou prošla například jednací místnost městského úřadu v Rámech, která nyní rodičům a dětem poskytuje více soukromí. Celá akce byla financována ze státního rozpočtu a Evropského sociálního fondu. Změny byly velice podstatné. Mezi nejdůležitější změny vlastně patří vznik standardů pro výkon sociálně právní ochrany pro práci s ohroženými dětmi a jejich rodinami. Na ověřování tohoto nového systému a těchto nových postupů byly přijaty v rámci programu dvě nové pracovnice. Postupně jsme začleňovali a ověřovali standardy do běžné práce sociálního pracovníka. Při vedení spisu jsme postupovali přesně dle manuálu. Snažili jsme se nahradit slabiny správnými opatřeními. Jejich původní úprava neposkytovala rodičům a dětem dostatečné soukromí při návštěvách na úřadě. Na našem oddělení projednáváme zvláště citlivá témata, tak byly zřízeny tyto tři akusticky oddělené boxy pro zachování soukromí klientů. Dále díky tomu, že našimi klienty OSPODu jsou zejména rodiny s dětmi, tak byl vytvořen dětský koutek, který vidíte tady za mnou. Rodiče mohou tak v klidu projednávat svá témata a to, co potřebují u nás řešit, a zároveň mohou v klidu dohlédnout na své děti. Pro záležitosti, které vyžadují zvlášť citlivé zacházení, máme k dispozici zvláštní jednací místnost. Chodí sem například rodiče, kteří jsou v rozvodovém řízení a mají různé spory o výchovu dětí. Dál sem chodí rodiče, kteří mají problémy s dětmi. Neméně důležité je i zastoupení dětí na úseku náhradní rodinné péče. Tam spadá, jak už z názvu vyplývá, tam spadá pěstounská péče a téma osvojení. V rámci projektu bylo finančně podpořeno i další vzdělávání sociálních pracovnic, které prošly 10 akreditovanými kurzy z oblasti sociálně právní ochrany dětí a jednání s klienty. Hřbitov svatého Vojtěcha prochází již několik let restaurátorskými pracemi. V letošním roce bylo toto pietní místo doplněno například zabezpečovacím kamerovým systémem, který má zabránit vandalismu. V současné době prochází restaurátorskými pracemi několik desítek hrobových míst. Kamerový systém byl montovaný na osvětlení, na stožáry osvětlení, které jsme vlastně instalovali už minulý rok, kdy proběhla vlastně taková první větší etapa oprav na hřbitově svatého Vojtěcha. To znamená, dělalo se veřejné osvětlení, samozřejmě velice citlivě, tak jako si vyžaduje kulturní památka, takže to veřejné osvětlení je prostě v určitým duchu, co se týče stylu. Pak jsme provedli nové pěšinky, nebo nové spíš opravu původních pěšinek, narovnání kamenných schodů, pak jsme provedli vlastně opravu dešťové kanalizace
a samozřejmě restaurování nebo spíš takový jako opravy hrobu, které vlastně byly v nějakým havarijním stavu. V letošním roce město opravuje další hroby. Zařadili jsme letos teda hroby v sektoru A a B. Jsou to hroby, které jsou v havarijním stavu nebo ohrožují bezpečnost lidí. S tím, že vlastně minulý rok jsme udělali část hrobu v sektoru G, vlastně to je ta část, která se dělala v rámci první etapy v roce 2014. V roce 2014 ještě proběhlo restaurování 8 hrobů, které jsou teda zapsané jako kulturní památka, protože je zvláštností, že ten hřbitov je zapsaný jako celek, jako kulturní památka, ale v rámci něj ještě jsou určitý hroby jako kulturní památky samostatně, tak ty jsme minulý rok opravovali. Probíhá tedy restaurátorské práce na asi přibližně 30 hrobových místech. Bude tady probíhat demontáž na asi 19 hrobech jsou litinové kříže, který bude opravovat kovář pan Šteler tady z blízkosti Havlíčkova Brodu. Bude povrchová úprava na těch křížech probíhat, pak se bude dělat bude závěrečné zlacení. Budou se rovnat kamenné rámy a ta kamenná těla od těch hrobů s nápisovými deskama. Pak tady bude probíhat rovnání dvou hrobek, což je trošku větší zásah, protože tam na tom jednom místě je propadlá hrobka, kde se nějakým způsobem vnějším vlivem způsobilo, že se rozlomila kamenná krycí deska. Takže to bude větší zásah, kde se bude demontovat, vyjímat vlastně z té hrobky zvnitřku. A pak se bude osazovat docela větší takový žulový kříž, to je taky na té části B. U svatého Vojtěcha, jinak většina těch kusů je menšího rázu. V letošním roce proběhne ještě oprava mlatové pěšiny nebo cesty, která vlastně vede od kostela k zadnímu vchodu. Tím bychom měli vlastně ty hlavní komunikační stezky jako hotové. Letošní investice na historickém hřbitově si vyžádají zhruba 650 tisíc korun. Část nákladů zaplatila krajská dotace. Pokud zastupitelé vyčlení z rozpočtu na příští rok potřebné finance, práce u svatého Vojtěcha budou pokračovat. Hřbitov svatého Vojtěcha má celkem 1500 hrobových míst a je členěný na 8 sektorů. V příštím roce předpokládáme, že se bude pokračovat v restaurování dalších hrobů v dalších sektorech, protože zatím máme udělaný sektor H a B. B je částečně jenom, takže by se pokračovalo Bčkem, zřejmě Cčkem. Vytipujeme opět hroby, které jsou v havarním stavu nebo ohrožují bezpečnost lidí a s těma by se pokračovalo příští rok. Závěrečná minuta dnešního radničního okénka patří pozvánce na právě probíhající čtvrtý ročník jazzového festivalu Fest Jazz. V tomto týdnu ve čtvrtek 19. listopadu máte možnost vidět Dana Bartu, který ale vystoupí v Jihlavě. V našem městě pak proběhnou ještě koncerty Ondřeje Rumla v pátek 20. a Jakuba Zomera v sobotu 21. listopadu. Celou akci podpořilo město Havlíčkův Brod.